Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Vladislav Henek. Někdy to vypadá, že se svět kolem nás drolí, rozpadá, že žijeme ve stále menších bublinách a bublinkách, které spolu soupeří natolik, až se cítíme sami, slabí a vystrašení, navzdory tomu, že nás obklopuje dostatek a komfort. Spisovatel a dokumentarista William Poltykovič k tomu v předchozí části našeho rozhovoru řekl: jeden z negativních rysů současné situace je, že se nás snaží rozdělit až opravdu na individuality. A čím více jsme rozděleni, tak samozřejmě tím více ztrácíme svou sílu a jsme snáze manipulovatelní. Jeho recept na tuto krizi vychází z přístupu přírodních národů, které vnímají sebe sama jako součást všeho živého i neživého kolem a z toho sepětí čerpají sílu i štěstí. A náš host vysvětluje: když se začneme vracet k vědomí té jednoty, propojenosti, tak ta síla se nám vrací, takže se stáváme pevnějšími a začne se v nás rozvíjet sebedůvěra. Nejsme tu jenom proto, abychom trpěli. Každý z nás je bytost, která může přispět do té mozaiky svojí osobností, něčím dobrým, a ne z ní jenom něco těžit. Milí posluchači, i dnes je mým hostem spisovatel a dokumentarista William Poltykovič. Jenom připomenu, že je to autor více než 170 dokumentárních filmů a také několika knih. Williame, vítej. Děkuji. Člověk je takový, čím naplní svoji mysl. Se velmi často v různých podobách můžeme dočíst, dozvědět. Myslíš si, že je cestou také to, abychom přemýšleli nejenom nad soucítěním s ostatními lidmi a vědomím, že jsme součást společnosti s ostatními lidmi, ale také začít přemýšlet úplně jinak nad přírodou, uvědomovat si, že jsem součástí všeho živého, všech stromů, rostlin, vlastně i neživého, jak tomu říkáme, kamenů a skal a hor. Může nám to pomoct v tom naladění se na určitou úctu, pokoru a jistotu, že nejsem sám? No určitě. Tak vlastně já jsem zmínil na tom začátku vlastně a sdílím ten přístup těch Tibetanů, a nejen Tibetanů, ale i těch vlastně téměř všech přírodních národů, že celá ta příroda je živá, všechno to jsou bytosti, takže to jde jakoby samo sebou, že jo. A je zajímavé, že ti trošku odbočím, že tak jako ty Tibetané považují, že každá hora je božstvo, má svého ducha, tak stejně tak je to třeba v té Jižní Americe, jo, že je stejný přístup. Takže když jsem tam byl, tak jsem měl pocit, že jsem jakoby znova v tom Tibetu. V Americe kde? V Jižní Americe, v Andách třeba. Já jsem si říkala, že asi nemluvíš o Chicagu. No a že teda, jo, že i to oblečení, a stejný prak měli, jako mají na jaky, tak měli na ty lamy, že jo, to. A Amazony taky, že jo, všecko to je živé, takže to pak přijde samo sebou. Jakmile člověk se tomu otevře, tak ty věci přicházejí samovolně a už pak přijde člověku naprosto přirozené, že se nějakým způsobem musí chovat nejen k lidem, ale k přírodě, že nemůže řešit věci násilím. To prostě se stane takovou jakoby samozřejmou výbavou. No. Jak vnímáš na této cestě k poznání a řekněme k plnému životu a k plnému vědomí, jak vnímáš strach? Já jsem zrovna včera dělala besedu a ten lékař, se kterým jsem si tam povídala, říká: problém je, že my se bojíme strachu. A říká, ale strach je velmi důležitý evoluční prostředek k záchraně. Díky strachu tady možná jsme, protože nás včas varoval a přiměl nás se do určitých věcí třeba nepouštět nebo být obezřetní. Jak ty vnímáš strach? Tak to, co říká on, tak je to jeden pohled. Když jsem byl mezi křováky v Africe, tak tam zase je maximální důvěra. Jako oni tam nemají strach z ničeho, proto třeba matky nechají klidně děti si hrát sami, že nekontrolují, jestli tam si nehraje s nějakým hadem nebo něco, nebo jestli nespadne. Že důvěřují tomu. Žijí v plný harmonii, v souladu s tím prostředím, ničeho se nebojí.
věří, že všechno má svoje jakoby propojení a funguje jim to tak, že třeba i lév, když uloví nějakou antilopu nebo něco, tak sežere, co může, a zbytek jim nechá, že se s nima podělí. A to vnímání taky toho celku nebo toho společenství je u nich taky zajímavé, že tam, když někdo onemocní, tak toho léčení se zúčastní celá vesnice. Není to záležitost jenom toho jednoho nebo té rodiny, ale probíhá to v rámci celého toho společenství. A strach tam neznají, takže jako ano, může mít nějakou evoluční funkci, ale obecně nás spíš strach ochromuje, si myslím, oslabuje. A tady asi takový esenciálně ten strach z té smrti, že ty ostatní nějak se z toho odvíjejí, bych řekl. A skrze ten strach jsme právě takový, nejenom, že jsme oslabení, ale jsme i vydíratelní. Takže je jako samozřejmě na nás, co s tím uděláme. No? Jestli se trváme v tom strachu, nebo jestli ho musíme nějak rozpouštět. No? A přihlédnuli ke své otázce, znamená to, že i ty připouštíš, že jsou možná různé druhy strachu? Anebo strach je prostě vždycky jen strach? No tak jsou různé příčiny strachu, že? Nebo já nevím, ano, můžu se bát jako různých věcí, že? I které mi vlastně neublíží, že se dělá nějaký horor nebo něco. To je hra na strach. Ano, tak všechno jsou tak vlastně hry, že? Celý život je hra a vlastně právě ten fór je v tom, jak v tom obstojíme, že? Teď to prožíváme jako hodně naplno. A skrze ten strach se třeba necháme i manipulovat, ale potom, když to uvidíme nějakého z nadhledu, až teda třeba opustíme ta svá těla, tak se budeme třeba sami divit, proč jsme se tak chovali, že jo. Když už ten nadhled budeme mít, teďkom jsme v tom, takže těžko samozřejmě se o tom uvažuje jinak, že se k tomu nějak musíme dopracovat, ale já jako nemám potřebu nějak analyzovat ty strachy, mě spíš do toho je rozpouštět, jako no. Já jsem v úvodu našeho povídání slíbila, že se budeme věnovat smrti, vztahu ke smrti, vztahu k umírání a vlastně i strachu ze smrti, protože myslím si, že ten je pro naši společnost téměř určující. Je to jeden ze zásadních rozdílů mezi přístupem k životu východu a západu, řekla bych, vztah ke smrti. A to je zvláštní, protože buddhismus třeba se na západě stal, dá se říci, téměř módou. Ale nejenom on, ale i jiné východní duchovní směry. Řekni mi, přišel jsi na to, čím to je, že se západ tolik věnuje a tolik úsilí obětuje na to, aby vytěsnil z vědomí lidí smrt, aby ji vytěsnil ze života, z mysli, z diskuze. Zkrátka jsme se rozhodli, že se obrátíme ke smrti zády a myslíme si, že tím ji zaplašíme. Čím si myslíš, že to je? No, když jsem to tak přemýšlel, tak jediné, co mi tak jako zjevně, co se vynořilo, je to, že je to v rámci nějaké manipulace. No. Že čím více člověk bojí, tím je ovladatelnější. Je méně poslušnější, méně vzdorný, odbojný, tak to vidíme, že vždycky jsou tu nějaké struktury, které nás chtějí zmáknout k obrazu svému. No a ten strach ze smrti je prostě výborným prostředkem. No. Je to proces samozřejmě delší, že jo? Já když jsem byl v Mexiku a tam jsem se bavil s profesorem z univerzity UNAM, hlavní mexická univerzita, a bavili jsme se o těch předkolumbovských kulturách, tak on právě říkal, že Mexičany trochu naučili strachu ze smrti až křesťané. Že oni to tam vůbec neznali, že jo. Pro ně to byla změna stavu. A vlastně i pro křesťany to taky pro ty první zcela evidentně to nebylo nic strašného. Dokonce jsou studie, které poukazují na to, že první křesťané páchali různé sebevraždy, vyhledávali takzvanou mučednickou smrt, chtěli napodobit odchod Ježíše Krista. A takže velice mnoho těch prvních křesťanů odcházelo sebevraždami. Jo, skákali sebevraždami? Skákali do prpastí. V rámci toho, aby získali body? Ano, aby zmřeli nějakou mučednickou smrtí. Aha, aha. Takže vlastně na jednom z prvních těch koncilů křesťanských se sebevražda prohlásila jako ten těžký hřích, smrtelný hřích, že k tomu byla tato motivace, že příliš křesťan odcházelo sebevraždou. Páni, tak na to neumím nic říct, protože o tom jsem nikdy neslyšela.
Když se tedy podíváme na smrt jako takovou, máš odpověď na to, proč jsme z ní udělali něco, o čem se nemluví, přestože víme, že je to věc, která skutečně je ta největší spravedlnost na světě, protože přijde pro každého. Jako nespravedlnost můžeme vnímat maximálně to, kdy si pro někoho přijde a za jakých okolností. Ale jak je možné věnovat tolik energie tomu, že bojujeme proti něčemu, co je stejně nezvratné? No tak samozřejmě tady spousta v té moderní společnosti absurdních věcí, když jsem jenom kolem porodu, jak to bylo, že taky, než se začaly prosazovat nějaké, že u toho mohla být ta rodina, manžel, že u porodu mu otec teda, nebo nějaké přirozené porody a to. Prostě ta společnost nás, ten moderní vývoj nás jakoby technický a vědecký a já nevím jaký, šejaký, stále víc jako odřezával od těch přirozených věcí života a myslím si, že to je prostě i nějaká záměrná manipulace, protože to není přirozené. My bychom měli být v kontaktu s těmito věcmi a bylo to tak. A když teda někdo přijde s tím, že to není a naučí nás to, protože tak jsme to převzali, sami jsme s tím nepřišli, že jo. Já jsem ještě jako dítě byl na pohřbu svého dědečka v 6 letech, viděl jsem ho tam vystavený, byl u babičky na stole, chodili tam se rozloučit s ním ještě všichni. A přišlo mi to jako, že to tak je, jako asi, že to je v pořádku, že se teda sousedé přijdou rozloučit s tím dědou ještě. Takže porod je nehygienický, smrt je děsivá, nahota je sprostá. To no. Si myslíš, že jsou ty body na cestě k nepřirozenosti? Ano, ano, uh-huh. Ano. Já jsem se v rozhovoru s tebou o tvém filmu Tajemství smrti dočetla. William Poltikovič se smrti nebojí. Bere ji jako úžasnou záležitost, jako vyvrcholení našeho života. A teď si mnohý posluchač může říct, no jo, asi je zdravý a asi prostě se s ní nikdy nepotkal tak, aby ho to úplně rozložilo. Ale já jsem se dočetla, že ty jsi dvakrát byl blízko smrti. No, několikrát. Několikrát, dobře. Tak řekni mi aspoň jeden příklad, kdy jsi na ní sáhnul a kdy jste se s tou dámou tak nějak blíže seznámili. Tak jednak v dětství jsem měl takové prožitky, takové ty jakoby ty živé sny, když jsem prožíval ty zkušenosti té blízké smrti. Dobře, to ale nás jasný. Může vykázat ano. Do oblasti fantazie. No, tak to jenom říkám, jenom, že to byla shoda s tím, co říkají ti lidé, co tím prošli. Ale potom na těch cestách, že jednak, když jsme vystoupali ráz na ráz z údolí Katmanského do téměř 5000 metrů, což se bez aklimatizace nemá dělat, to je taky vlastně na pokraji sebevraždy. Vysokohorská nemoc. Ano, vysokohorská, takže tam jsem zažil to, že se mi jakoby srdce zastavovalo v noci, že jsem to musel jakoby držet tak vědomým, ten tep, takže tam to bylo hodně blízko. A pak na těch cestách jsem zažil taky extrémní situace, že když jsme se potápěli z lodí uprostřed oceánu, nebo když nás chtěli zastřelit v Amazonii Indiáni, kteří dělali po naftaře, kteří tam vlastně zabíjejí ty Indiány, aby mohli získat jejich území pro těžbu, nebo tam šíří prostě biologické zbraně, aby se zbavili těch Indiánů. Takže samozřejmě média jsou ten nejobtížnější hmyz, který by tam oni potřebovali. Tak... Ale měli jsme to štěstí, že to byli ty Indiáni, že to nebyli přímo ty profesionální zabijáci. To bych to už tady nebylo, pravdu. Protože za náma stála ta vesnice a ty nám dali na vybranou, že buď nás zastřelí, nebo hned odjedeme. No tak jsme odjeli a natočili jsme to jinde, ale takže jsem zažil opravdu jakoby různé ty věci, ale vždycky ve mně byl prostě nějaký takový vnitřní klid, že to dobře dopadne. No. Ale byl jsem smířený s tím, že to třeba nedopadne. Změnilo tě to? Změnilo tě to, když najednou třeba koukáš do hlavně pistole nebo nějaké dlouhé zbraně a říkáš si, tak a teď to přijde? A to je všechno? A to je konec? A co bude pak? A splnil jsi své, Williame? A udělal jsi všechno? A až jednou budeš se zodpovídat, jaké to bude? No, proběhlo ti někdy toto všechno? Ale, no tak já vlastně snažím se žít tak, jako abych mohl odejít kdykoliv. Dělám, co můžu, že jo? A když to přijde, jak to přijde, jako já... I vlastně ten ayahuaskový rituál, že jo, který jsem podstoupil, ten tradiční, který se dělá vlastně
při iniciaci, kdy ti mladí lidé mají možnost zažít, co to je život, co to je smrt, nahlédnout za tu oponu. A je to velice sugestivní, jo, že to prožíváš ten konec života, že už se opravdu nevrátíš. To jsou poslední chvíle, je to opravdu hodně, hodně působivé. Tak jako ano, prostě je to tak, jako, jo, že nakonec každý máme nějaký jiný úsek tady, že jo, a jestli je to 10 let nebo 100 let, spíš o to právě, jak to naplníme, že jo. Jak moc to, jako, že ten čas tady zužitkujeme pro sebe, pro druhé. Jo, tak jestli se objeví nějaká hlaveň, která mě bude chtít sebou, tak ať se to udělá, no. Když jsi točil ať už seriál Brána smrti, anebo potom si dělal film Tajemství smrti, dokument, tak co bylo vlastně motivací? Motivací bylo zbavit nás toho strachu, motivací bylo představit nám smrt v jiné podobě, nebo naopak jako sám si něco s tím vyřešit, sám se dostat k dalším informacím. Co bylo hlavním důvodem, proč si tento dokument začal točit, nebo ten seriál? No tak samozřejmě smrt mě taky zajímala od malička, že jo, co je po ní, že to je takové tajemství. Takže jsem se tím taky hodně zabýval, ale tím záměrem hlavním byl asi teda jako zamyslet se nad tím strachem a třeba ho začít nějak vědomě rozpouštět, že to je taky proces, to taky nepřijde ráz na ráz, tím se člověk musí tak nějak ztotožnit. A to, že tu je nějaká ta kontinuita po té smrti, tak to se jeví čím dál tím zjevnější i z toho pohledu té vědy, že věda vlastně už v několika oborech prokázala, že vědomí je prvotní, že vědomí tvoří realitu. Takže je to nejenom kvantová fyzika, ale i fyzika třeba v oblasti elektromagnetického spektra prokázaly, že vědomí je nelokální, je mimo prostor a čas a tím pádem teda vlastně to tělo je pro nás nějaký nástroj, který používáme, že odložíme, tak něco zůstává a prostě to pokračuje jakoby dál. A to, co bylo pro té během té práce na tom seriálu pro mě nové a co jsem jakoby teď zdůraznil v tom novém filmu, který přijde do kin na podzim, to tajemství smrti, je fenomén sdílené smrti, protože opět takovým velkým propagátorem toho je Raymond Moody. Život po životě. Ano, mnozí znají tyto knížky. A teď jdeme to můžeme nějakým způsobem relativizovat, protože to prožili lidé, kteří se sice dotkli té smrti, vypadali už, že jsou i mrtví, že jo, nic jim nefungovalo, ani mozek, ani srdce, ale vrátili se, že jo. Ale ten fenomén té sdílené smrti vlastně jsou zkušenosti lidí. Já už se to říká víckrát, ale řeknu to, že to je opravdu, myslím si, zásadní věc pro všechny, že vlastně živým lidem je umožněno nějakým zvláštním výběrem nebo darem sdílet čas procesu umírání člověka, který skutečně zemře. Odejde. A ti lidé vnímají, zase ten Raymond Moody napsal hezkou knížku, vyšla i v češtině, jmenuje se Doteky věčnosti, je to obsáhlý fenomén, každé zjednodušeně trošku zavádějící, protože tak jako máme každý svůj život, tak bude mít i svoji smrt, která bude mít rysy jedinečnosti, není to nějaký všecko přes kopírák. Ale to, co je tam důležité a co nám může pomoct trošku se na to dívat s takovým, řekněme, optimismem a důvěrou v ten odchod, je to, že ti lidé vlastně vnímali, že z toho právě zemřelého se něco oddělilo, nějaké světlo, nějaká duchovní bytost a začala stoupat někam vzhůr a vzala je sebou. To znamená, že oni také vystoupili ze svých těl, nechali ta svá živá těla dole. A nejenom, že opustili tuto zemi, ale vstoupili do jiné dimenze, kterou často popisují jako neobyčejně krásnou, nádhernou. A tam právě toho právě zemřelého čekali už ty blízcí, kteří odešli před ním. Často to jsou právě i zvířata, když měl nějaká svoje, žil s nimi a odešli, tak taky ho čekají. Vlastně mu jakoby i pomáhají v tom přechodu. A pak se jakoby promítne ten život celý do těch, říkají všichni, sebemenších podrobností. A tam je zajímavé to, že se ten život pro toho, který právě odešel, tak promítne z pozice těch lidí, s kterými žil. To znamená, že on jakoby na sobě teď vnímá to,
ve všech těch lidech, bytostech během svého života v nich vyvolal, způsobil. Takhle by možná mohlo vypadat i peklo. No, v určitém záleží, smyslu jak ty člověk žije. Ano, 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 když pomáháš, když tak jako ho to těší, že jo, ale když někomu ubližoval, když vědomě nebo nevědomě, tak jeho to trápí, že co s tím, je to pryč, vidí to všichni, za to se to nedá. Takže opravdu jako v tom procesu umírání je to pro nás takové to memento, že teď ještě máme čas změnit styl, že se můžeme zamyslet nad tím, jak se chováme k druhým, k sobě a přesměrovat to, tak aby až ta bilance přijde, tak aby byla co nejpříznivější. A v rámci toho je právě důležité si uvědomovat tu odpovědnost za to, co dělám. Jo? Že my jsme často to trochu necháváme na druhých a tak, ale je důležité právě rozvíjet tu vlastní odpovědnost a vlastní odvahu nebo jácnost právě. Že vstupovat do těch věcí, řešit je, nebát se říct svůj názor, protože tam s tím pak budeme konfrontováni, že jo? Co jsme udělali, co jsme mohli udělat a co jsme neudělali. Tak čím víc ten život byl naplněný, tak tím líp pak jako pro ten další život po tom odchodu z těla. Tady tato myšlenka mi přijde vlastně velmi ozdravná pro mysl člověka, když si připustí, že jednoho dne by mohl být konfrontován s každým jediným skutkem, který udělal, se svojí myšlenkou a zároveň i s tím, jak to působilo na jiné, ano. Jakým způsobem to přijímali lidé, se kterými se prostě na té své životní cestě potkal. Já bych to ještě doplnil, ano. Co teda tomu dává takový důraz, že se stane, že u toho jednoho konkrétního tu sdílenou zkušenost má třeba více do těch živých lidí. Nemusí být spolu, nemusí být na stejném místě ani v čase, ale třeba prožijou to a pak, když si to řeknou, tu zkušenost, tak ji prožili stejně. Jo, že zažili stejně to, co, když třeba bylo to kino, kde se probítl ten život, tak to viděli stejně. Takže tady už nemůžeme mluvit o nějaké halucinaci představy, ale je to opravdu nějaká sdílená zkušenost, kterou si řeknou ty lidi nezávisle na sobě, identicky. Tady je jenom vlastně jeden zádrhel, když ty se v tom dokumentu, v tom filmu snažíš zachytit ten odchod z pozemského bytí jako přechod do jiné dimenze, tak jakým způsobem vlastně pracuješ se společností, která si zatím ještě jinou dimenzi nepřipustila. Přechod do jiné dimenze je akceptovatelný pro lidi, kteří si vlastně jsou schopni toto připustit. A mnozí by možná i chtěli. Je to vlastně optimističtější nevnímat smrt jako definitivní nicotu. Ale pokud si tu jinou dimenzi obecně nepřipouštíme. Pokud někdo, kdo o ní mluví, tak je brán jako tmář, ezoterik, takový jako člověk, který létá v oblacích z planetky na planetku, tak vlastně pro mnohé lidi tento výklad může být téměř neskousnutelný. Ale tak jistě s tím já počítám, že neskousnutelný byla třeba jízda vlakem, že si bylo, že se jede 60 km za hodinu, že to je pro člověka nepřijatelné, nezdravé, že jo? A jiné věci. Takže v tom filmu já předkládám jednak vědecké výzkumy a jednak ty zkušenosti. A to už je pak na divácích, do jaké míry se tím nechají inspirovat nebo to nesou do svého života. Myslím si, že je dobré si zachovávat takovou nějakou otevřenost v tom životě, jo? Že když se člověk uzavře, když prostě rázem je s něčím hotový, že to je nesmysl, nebo já nevím, nebo je to tak, jak by to říkají médiích. A přitom s tím nemám žádnou zkušenost, že jo, všechno jenom nějak jako vnímám zprostředkování. Tak to já říkám, to by člověk měl brát s rezervou. Nebyl jsem u toho, možná tak bylo, možná ne. A ty věci, které neznám, jako třeba toto, možná jsou, možná nejsou, ale asi bych tak nějak jakoby se spíš vyvaroval toho říct rovnou, že ne. Protože kdo ví, jako věda nám dodnes nedala odpověď, vlastně jak vznikl život, jak je strukturovaný život. My nevíme. Dodnes. Já přemýšlím ještě nad jednou věcí. Já jsem tady v úvodu mluvila o tom,
že se můžeme vydat v čase zpět a najdeme v naší vlastní kultuře u našich předků, a nemluvím o prvobytně pospolné, mluvím o našich prababičkách, ano, najdeme úplně jiný vztah ke smrti. Ale přesto všechno se třikrát plivalo, když někdo, já nevím, mluvil o smrti nebo podobně, jako aby to k nám do domu nevlétlo. Před časem jsem vezla svoji korepetitorku, která je z Ukrajiny, a jeli jsme kolem hřbitova, ta se třikrát pokřížovala. Zkrátka takové to jako kohout plaší smrt. Když si vzpomenu na svoji první hororovou knížku Kytice Karla Jaromíra Erbena, tak tam jsou takové ty štědrý večer, že jo. Lépe v blahé naději sníti před sebou čirou temnotu, než budoucnost odhaliti strašlivou poznatí jistotu. A teď tam máme potom, že jo, svatební košily a na každičké mohyle útržek bílé košile. Hruza, hruza. Tak on tam se smrti pracuje jako s denním chlebem. Jako. Ano, ale jako s mystériem, do kterého se nemáme pouštět. Velmi často. Proč si myslíš, že se nám to takto dostalo? Je to právě to neznámo, je to jenom vlastně opravdu to, že ta smrt je takovým mystériem, anebo vlastně nezahrávat si s tím přemýšlením o smrti, nezahrávat si s těmi myšlenkami, má nějaký vnitřní smysl? Přemýšlel jsi i o tom, když jsi točil film? Anebo tví respondenti ve filmu? Jako právě to je to, to souvisí s tím Budhovým citátem, že to, jak je důležité to neotřesitelné osvobození srdce, jo? Že vlastně, jak jsem řekl, my se stotožňujeme právě s různými názory a modely a představami té společnosti, a to, co říkáš, to nám bylo podsunuto. Mm-hmm. Toto, jo? Že ta smrt je něco divného a pokřižovat se, jo? Takže samozřejmě teď můžeme diskutovat, proč, já už jsem to teda řekl, to už nebudu říkat znova, ale já si myslím, že na té smrti není nic démonického. Jo? Naopak se ukazuje, že i z těch zkušeností té sdílené smrti, že ta existence potom je vlastně mnohem zajímavější a krásnější. Jo? Stejně tak, jako to říká ten Platon, to jsme zmínili to podobenství o jeskyni, že teď jsme v té jeskyni. To jsme zmínili, ale u kávy, když jsme se povídali předtím. Takže teď vnímáme jen ty stíny a tu chladnou, vlhkou jeskyni, ale po té smrti vyjdeme do té jakoby rozářené reality. Mohli bychom i dřív, kdybychom si připustili, že to, co vidíme na stěně jeskyně, není skutečný svět. Ano, ale jako všechno má svůj smysl, že vlastně já jsem přesvědčený, že není jen tento svět, že je prostě spousta dalších světů, o čemž mě přesvědčují jiní jako jiné bytosti po celém světě, ať už to jsou šamani nebo tibetští mniši, a prostě tento náš život je jedním z korálků té velké mozaiky, kterou procházíme. A je to náročné, jakoby. Toto bytí je náročné, jako to všichni víme, že prostě všichni prožíváme náročné chvíle, i když ten třeba neřešíme nějaké existenciální věci, máme třeba co jíst, co pít a kde bydlet, ale přesto řešíme různé věci. Takže nevyzývám k tomu, jako z tohoto života utíkat, to rozhodně ne, je důležité tím projít, ale zase se nebát toho, co přijde potom, protože to může být i mnohem lepší, to chci říct. No, to jsem se právě chtěla zeptat, že v buddhistických textech se můžeme dočíst, že když člověk opravdu poctivě rozjímá o vlastní smrti, tak se zbaví strachu ze smrti. A to, jakým způsobem my o ní smýšlíme, nasvědčuje spíše tomu, že se toho strachu zbavit nechceme. Proč si myslíš, co nám to nepohodlí a ten obrovský strach se smrti poskytuje za bonus, že se ho stále tak držíme? No, to já sám nevím, že to tak nemám. Tak nevím, ale myslím si, že to je taková nějaká setrvačnost, že vlastně, jo, to je stejný, jako jsem zmínil, že vlastně ta věda prokázala, že už, že prvotní je to vědomí, ta odvěká filozofická otázka, jestli je prvotní hmota nebo vědomí, tak věda řekla ano, prvotní vědomí, ale sami věci se s tím těžko srovnávají, takže to materialistické paradigma pořád dojíždí, že jo. My třeba, když jsem kdysi ještě za socialismu zakládali spolek přírodní výživy v počátkem 80. let, a tam už jsme věděli, že třeba cukr je škodlivý a bílá bouka, bílé pečivo. No a to teprve teď jako se stává jakoby takovým nějakým obecným vědomím.
Takže prostě ne všechno to, co přejímáme od společnosti a od rodiny a nakonec je prostě dobré. No. Měli bychom se k tomu stavit ke všemu jako kriticky. Když už tady mluvíme o vědě, zachovat si kritické myšlení. A ne všechno brát jako, jak to je. Ať to říkám já, nebo kdokoliv jde, že jo. Ale zase nebýt se všem nehotový. Prostě, jak jsem říkal, je důležitá ta otevřenost. Jo? Prostě víme toho pořád tak málo, i v té vědě, i v tom poznání. Takže taková ta pokora a otevřenost, si myslím, u každého je na místě i nějakým způsobem rozvíjet a být otevřený různým možnostem toho našeho bytí. Viliame Politikoviči, moc ti děkuji za rozhovor a děkuji ti za to, že jsi se se mnou pustil po těchto úzkých stezkách. Děkuji, hodně zdaru. S Viliamem Politikovičem budeme ještě jednou putovat světy, které mnozí nevidí. Pokud si chcete připomenout naše společné zamyšlení, tak jsou vám k dispozici oba díly našeho rozhovoru na našem webu Radio Univerzum, na Facebooku i YouTube. Díky za vaši vnímavost, vstřícnost i za to, že nás podporujete na účtu 10 10 34 90 16 lomeno 2700. Díky vám jsme stále tady. Martina Kociánová se na vás těší zase příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.